Příprava byla netradičně krátká oproti těm minulým, ale naštěstí se nám vyly nějaký covidové problémy a nějaký možný třeba karantény a tak, takže jsme mohli být každodenně na hřišti a takže z toho pohledu dobrý. Konečně se sezona rozjíždí, tak doufám, že bude vlastně po těch dvou letech plná a nebudou tam už nějaký žádný lockdowny a žádný předčasný ukončení té sezony, takže z tohohle pohledu se na to těšíme a věříme, že tomu tak bude a samozřejmě jdem do toho s respektem, máme zase jakoby mača, který je jakoby hodně novej, zase omlazený, takže i po loňských zkušenostech asi víme, co od toho trošku čeká, takže vidíme a věřím v to, že kluci porostou a že budeme hrát dobrý fotbal. Přišel vlastně Shiwatsuta, což je z Japonska, takový křídlo, taky mladoučky, vlastně ročník 2004, teď bohužel ho přibrzdilo zranění, ale určitě perspektivní hráč, asi to není úplně ještě tak, že by to mělo být na něm jakoby naložený a stát, je to hráč, který by měl tak nějak alternovat mezi náma a devatenáctkou a přesto se jakoby zabudovávat. A druhý hráč v řešení, který je Mikalis Voriezidis, který vlastně už v Řecku je to taky 2004 a hrál už dospělou soutěž, takže jde na něm jakoby ta adaptace na ten mužský fotbal je na něm vidět a že ten věřím, že přínosem bude, až se vyřídí všechny ty veškeré formality jeho příchodu. Tomáš Hájek, který jakoby od asi třetího tréninku měl nějaký problémy s kolenem, právě Shiwatsuta, který si obnovil zranění ramene. Máme tam vlastně Kubu Surovčíka, který si nešťastně v zápase si poranil vlastně malíček. Je tam Alex Bárta, který taky z jednom těch přípravných zápasů si poranil vlastně ruku a takže jsou to takový zranění trošku netypický a nefotbalový, většinou ruce nebo ty horní končetiny, takže patří to k tomu, nějaké takovéhle zranění tam prostě jsou a věříme, ty kluci se co nejdřív zapojí do tréninku, aby na to nevypadli z toho rytmu jakoby dlouho a kádr vlastně i tak je zatím početný na ten rozjezd sezóny, takže uvidíme. Věřím, že jsme měli velmi dobrou přípravu. Měli jsme tam, si myslím, hodně zápasů, který nám hodně ukázali, třeba co zlepšit, co jsme tam měli špatný. A věřím tomu, že jsme se hodně naučili, jako se nám hodně pomůže do třetí ligy, takže věřím tomu, že to využijeme. Že po tom roce už všichni se už přímo nedočkají a byla to fakt dlouhá doba, i když my jsme tam měli hodně zápasů přece jenom v přípravě, ale mistrák je mistrák a má to vlastně úplně jinou kvalitu, takže už se nemůžeme dočkat. Věřím, že jsme na Admiru dobře připravení, co se týče i ofenzívy, i defenzívy. Věřím tomu, že to máme dobře sehraný a samozřejmě je to kvalitní soupeř, takže už se těšíme, že s nimi zase budeme hrát. Tohle byla moje první příprava s B týmem. Zatím byla moje nejnáročnější, jak po fyzické, tak i kondiční stránce. Všechno je to tady rychlejší. Jak na balonu se to přesnější, nekazí se, ale celkově hodnotím přípravu kladně.
tak hrozně se těším, protože jak je to po covidu, tak už jsme dlouho nehráli žádný mistrovské utkání, když těch přípravních už bylo dost. Na Admiru jsme se připravili hlavně po té fyzické stránce, protože víme, že to bude hodně o soubojích, o hlavičkových soubojích, o druhých míčích. Víme, že Admira bude hrát jednoduše za obranu, ale uděláme pro to všechno, aby jsme tam udělali dobrý výsledek.